Zdravím příznivce železnice i všechny ostatní. Mé jméno je Pospa a společně s už nabitou kamerou vás vítám u dalšího Let's Play z Microsoft Train Simulatoru. No a dneska pokračujeme v naší jízdě osobním vlakem 3155 z Friedlandu nad Ostravicí do Ostravy hlavního nádraží. My jsme minule dojeli tady do Paskova, kde když si nějakým způsobem nahodíme jízdní řád, vidíte, že máme asi minutku a půl do odjezdu, ale já už jsem schválně to video začal trošku dřív, protože každou chvilku by nám tady měl přijet osobák do protivky, který teda si přesně nepamatuju, kdy přijíždí, takže jsem to schválně dal takhle. Takže počkáme, ukážeme si jeho příjezd a pak budeme moct vyrazit. Tak už se nám tam něco ukazuje. A jak už jsem minule předesílal, tak jsem tam schválně dal katra. A to z toho důvodu, že teďka už tady jezdí víceméně jenom katři a od nového grafikonu to takhle bude v pravidelném řazení. Já nevím, jak to ukázat, aby to bylo nějak hezky vidět, asi nejlíp takhle. Takže abyste mi věřili, že je to opravdu katr, s tím, že tady budou, a teď si to říkám dobře, 714 až 718. No a tohle je právě 714, která jako jediná tady myslím ještě není, jinak 15, 16, 17, 18, což jsou ex-šumperský, tak ty už všechny v Bohumíně jsou. Tak my tady teď úplně nevidíme na návěstidlo, takže oni by nás správně měli vypravit, což tady bude ale horší. Každopádně máme 10 vteřin do odjezdu, takže teď už to nijak stříhat nebudem. No a za chvilku opustíme Paskov, abychom mohli dojet do Vratimova, což je poslední neostravská stanice, a to ještě s otazníkem. Zavřít dveře jsem zapomněl předtím, než povolím tu přídavnou. Šup. Já vím, tam byla bagla ta kontrolka, oni byli zavřený, ale svítila kontrolka, jsou otevřený, dobrý. To nevím teďka, myslím, že se to ne, že to blbne, když to přerušíte s otevřenýma dveřma. Teď už jsou každopádně zavřený, takže za to můžeme brát. No a do Vratimova máme dojet 13.16. Říkám v uvozovkách poslední neostravská stanice, protože on ten Vratimov už je takovej okraj Ostravy a už si tam úplně jako na venkově nepřipadáte. Takže je to s hodně uvozovkama, každopádně teda poslední neostravská. Jinak tady před náma po pravé straně, jak vidíte ten kopec, tak ten kopec je umělá halda, ale je docela hezky zarostlá rostlinama, takže vypadá i v reálu docela v pohodě. Ale není to až tak úplně kopec, jako by možná mohlo se zdát. Tak, pomalu lejsci za to berem, soupravičku máme pořád stejnou. Jinak jsem rád, že se vám to video tak strašně líbilo, já mám prostě rád, když se spojí to, že to baví mě a baví to i vás, takže to byla úplně ideální kombinace. Za což jsem byl strašně rád. No a my už teďka hezky valíme, můžeme za to pomalu brát. Tady je to s časem úplně v pohodě, takže není potřeba to nějak hrotit. A v klidu pojedeme. Tak, tady kulatá 70 nás taky nezajímá, pro nás je tady furt 80, což je poměrně slušná rychlost na to, že se to tady docela kroutí. A zase si všímejte, jak skvěle je ta trať 323 udělaná. Fakt je tady krásná krajina, je to udělaný fakt moc hezky. Ještě jsem tam neměl ani 80%, jo? Tak to se divím. Každopádně to jede fakt úplně v pohodě. A ta krajina je tady fakt skvělá, takže to je velký, opravdu velký plus tady té tratě 323. Obecně ty nové tratě už jsou dělaný prostě jiným způsobem a většinou jsou prostě třeba v porovnání s tratí BP úplně na jiném levelu, což zrovna tady u té 323 tak opravdu je a tu si fakt nemůžu vynachválit. Tak a zatímco jsme projeli Hradlo, tak už tady před náma se nám samozřejmě rýsuje předvěst pro Vratimov, kde z tohohle směru můžeme jet dorovna, ovšem kdybychom jeli opačným směrem, tak bychom museli odbočkou a proč, to si ukážeme za chvíli. Doufám, že to říkám dobře, jo, určitě je to z téhle strany dorovna. To už, no, i když ono stejně se většinou jezdí na druhým zhlaví i opačným směrem, ale jo, je to tak, jak říkám. A tady za obloukem už bude pomalu ale jistě vjezd. Ale ta stanice je poměrně dlouhá, takže s bržděním máme ještě času dost, to ještě nemusíme nijak hrotit. A necháme to krásně těch 80, s tím, že časově vidíte, že máme něco přes minutu do příjezdu, to je úplně ideální. Hodíme to do výběhu, přijíždíme do Vratimova. Tak, tady do stanice je pořád 80, no a pomalu, ale jistě si to můžeme přibržďovat. Zas teďka jsem s tím týden nejel a to jako opravdu, teďka jsem vůbec absolutně neměl čas, takže vůbec jsem se neviděl, takže to pro mě bude takový, že se do toho budu muset zase trošku dostat. Takže to první zastavení, není dobrý nějak moc hrotit a chce to si v klidu prostě přibržďovat. Ačkoliv to vypadá, že přijíždíme rychle k perónu, tak se tady zastavuje až na druhém konci, takže
Ono to má ještě poměrně čas, ale teď už za to vezmeme trošku víc, ať se tam vůbec vlezem. A taky samozřejmě bychom neměli projet to odjezdový návěstidlo, že jo. Tak no, mohl jsem ještě kousek dál, ale to nevadí. To už nebudeme nějak extra povolovat a zastavíme tak, jak jsme. Aspoň bez problémů uvidíme na to návěstidlo. I když, jak říkám, zastavuje se co nejvíc krátka tady na té straně. Přijeli jsme ještě o 10 vteřin dřív, což je v pohodě. No a tady si to teď můžeme ukázat, jak jsem říkal. Tak, z tohohle směru my můžeme jet dorovna. Ovšem opačným směrem se už tady na tomhle zhlaví jezdí odbočkou, aby se jezdilo tady k tomu nástupišti. A to z toho důvodu, že tamto druhý je takový hodně vysunutý a hodně daleko, takže se prostě primárně jezdí takhle. Takhle, jak to vidíte, jak stojíme my, a myslím, že jsem nezastavil ani nějak extra špatně. Každopádně máme ještě 40 vteřin, tak to nebudem protahovat, střihneme a povalíme do Kunčic. V momentě, kdy máte na odjezdu z Vratimova něco jiného než výstrahu, tak to znamená, že už nám to v Kunčicích staví, což znamená, že můžeme zavřít dveře, teď už kontrolka zhasla v pohodě, a můžeme za to zase hezky brát, abychom do Ostravy Kunčic mohli dojet 13.20. S tím, že teda v momentě, kdy máte něco jiného než výstrahu, to jsem úplně nemyslel tak, že cokoliv jiného, samozřejmě v případě, že by tady bylo stůj, tak nám to jaksi nic moc nevypovídá o tom, jestli nás berou do Kunčic nebo neberou. Tak, teď za to každopádně budeme brát trošku víc a trošku víc tu mašinku potrápíme, protože samozřejmě to chceme ještě trošku rozjet, než zase budeme brzdit. Jinak ten mezistaniční úsek tady má asi nějakých 500 metrů nebo kolik, nebo možná ani to ne. A vychází to tak, že když tady jezdí nějaká delší souprava aut nebo kontejnerů, tak stojí u vjezdu do Vratimova a konec vlaku má ještě v Kunčicích nebo naopak, protože ty vjezdy od sebe opravdu není to ani 500 metrů, myslím, a ty vlaky mívají klidně 600, takže tady se prostě do mezistaničního úseku vám nevleze celý vlak, což je docela vtipný. Tak, každopádně my už bychom to zase mohli přibržďovat, protože už se blížíme k tomu návěstidlu. Tak ať to zase moc nepřeháníme s tou rychlostí, tak já doufám, že tam ta pětka svítí. Jo, svítí tam. Tak je to fajn. A můžeme v klidu dojíždět. Hezky 50 a ještě tam ale dáme výkon, protože ono je to daleko. Ten vjezd je vysunutý, záhlaví dlouhý, zhlaví dlouhý. Tady je dlouhý úplně všechno, takže tady máme opravdu času dost. Tak a pomalu ale jistě budeme výjíždět. S tím, že teď jak se nám to zaseklo, tak to znamená, že by tady měl jet počítačový provoz za náma. Jo, akorát jede nějak pomalu. To nevadí. Však on přijede. Tady to takhle vychází, že se to potkává s osobákem na Opavu. Co já si pamatuju, tak to se to brává tady takhle, jakoby, aby to bylo na stejném nástupišti. I když co jsem se koukal teďka na nějaký tabule z Kunčic, tak to nebylo psaný na stejném nástupišti. Takže jak se to teď momentálně dělá, nevím. Ale přijde mi to takhle nejlogičtější, že se ty vlaky potkají hezky vedle sebe. Což ale samozřejmě znamená, že my jsme museli jet odbočkou. Ale to nás nějak extra netrápí. Času máme dost, jsou tady 2 minuty pobytu, takže tady je to fakt úplně v pohodě. Tak, já přemýšlím, jak on má tady být, myslím, 20, nebo má odjezd stejně, já nevím, teď si to nepamatuju, už to přece jenom je nějakou dobu, co jsem to tvořil, tu aktivitu, takže z hlavy si ty časy nepamatuju, my jsme tady 20.22 a on je tady nějak hodně podobně, ale přesnou minutku bych vám teď neřekl. Tak, každopádně tady někde hezky k těm schodům to dáme, možná jsem mohl i před nima, ale to nevadí. Už je docela jedno. Takhle když budeme hezky za nima, tak aspoň vedle uvidíme kolegu. Jo, a to je přesně to, co jsem chtěl. Podívejte se, on tím, že dojížděl dorovna. Ne, on nemohl dojíždět dorovna, mohl. Já teď nevím, jak to tam je. No to je jedno, každopádně, jo, mohl vlastně. To znamená, že důležitý je, že to vyšlo tak, že fakt dojel krásně s náma, což byl můj cíl. Jak tady hezky stojí a uvidíme, jak to pak vyjde na odjezdu. Každopádně máme 2 minuty, takže střihneme a pojedem. Za pár vteřin, lépe řečeno za 10 vteřin, budeme moct opouštět Ostravu Kunčice a vyrazit vstříc vlastně první, no snad úplně první zastávce, a to Ostrava Kunčičky. Odjezd máme právě teď, takže zavřeme dveře, povolíme přídavnou, čekáme, než zasne kontrolka, zhasla a vyrazíme. A vyšlo to přesně tak, jak jsem chtěl, ježiš, to je krása. Já jsem tohle neměl úplně vyzkoušený, protože to jsem...
upravoval na podruhé a už si to neskoušel, takže to pro mě bylo trošku překvapení, jak to tady vyjde s tím odjezdem, a vyšlo to dost dobře. Každopádně teď za to teda musíme hodně brát, protože ono konkurovat elektrice a ještě takové jednotce je trošku horší teda. To bychom stejně asi neměli šanci, ani kdybychom se zbláznili. Ale vyšlo to přesně tak hezky, jak jsem chtěl, ale hlavně mi nesmíme zapomenout, že tady jak si jedeme odbočkou. Sice 50-kovou, ale pořád odbočkou. A on jede vlastně taky odbočkou, ale jestli se nemýlím. Ne, on to má dorovna, jasně. Ne, tak to říkám špatně, my bychom jeli po nesprávné na Vítkovice a on jede po správné na Vítkovice, takže to má dorovna. Tak a vzhledem k tomu, že tady máme jediný úsek, kde se dá trošku projet, tak teď v momentě, kdy už máme celou soupravu za, což jsme těsně měli, tak za to budeme pořádně brát, protože tady máme dokonce stovku. Nedělám si iluze, stovku asi úplně neuděláme, mimochodem tohle je fakt úžasný, jak nám to krásně vyšlo, ježiš, to je super. Každopádně výjimečně zkusíme vzít rakvičku i na 100%, ať to trochu jede, rozloučíme se s kolegou. Tak, a tady vidíte, že už budeme u tabule, jo, takže zas nesmíme být blázni a ona je ta tabule i docela pozdě, takže na stovku to rozjíždět fakt nebudu, to bych pak musel brzdit hodně prudce. Vidíte, že ona je nějakých 750 metrů, což není příliš mnoho, ono jako OK. Je to tady sice ve stoupání a to poměrně slušným, ale stejně vidíte, že už to prostě musím brát na 2 bary a i tak si myslím, že no, musím ještě víc, jo. Koukejte se na to. No, budu rád, když se tam trefím vůbec, ježišmarja. Ona je teda ta čekárna na konci, jo, takže dejme tomu, že by se mělo zastavovat na konci, no, ale nic moc. A to jsem, tak bylo to proto, abych vám ukázal, že se to dá trošku rozjet, ale úplně bych si to teda nelajznul. Tak, každopádně to musíme včas povolit, když jsme to brali tak prudce. Ještě to chtělo maličko dřív, ale to nevadí. Přitáhneme přídavnou, otevřeme dveře. A dojeli jsme do Kunčiček úplně akorát. Teď se mi to trošku seklo, pardon. Každopádně tady, já přemýšlím, podle mě se zastavuje spíš jako blíž k tomu přejezdu. Ale vzhledem k tomu, jak je tady ta budka, a kdyby třeba pršelo, jo, tak byste mohli hezky zastavit u té budky a nikdo by vám na to nemohl nic říct. No, to nevadí. Máme nějakých 10 vteřin, to je úplně akorát. Tohle zastavení bylo trošku na prasáka, ale ono je to vidět, že tady se zastavuje dobře, až jsem se nebál vletět 70 k peronu nebo kolik, protože ono to bylo vidět, já jsem to nějak nestíhal všechno komentovat, protože jsem taky měl strach, abychom se tam vlezli. Tak, zavřeme dveře, povolíme a budeme za to brát. A když bychom za to nebrali, tak byste viděli, že by nám to začalo couvat, protože ono je to tady poměrně ve slušném sklonu, takže je to tady úplně v pohodě. A z tohohle směru se dá brzdit i později. Tak, teď za to budeme pomalu ale jistě brát a naší příští stanicí je Ostrava Střed, kam máme dorazit 13.28, lépe řečeno 28 už odjíždět. Tak, tady potkáváme opačný osobák, tady ten osobák myslím nestojí Kunčičky na rozdíl od nás, čau. Tak a tady na ten Střed toho času není příliš mnoho, ono na Středu je tradičně poměrně velká frekvence, i když nevím, jestli i v tuhle denní dobu, ale myslím si, že tam je velká frekvence poměrně často, protože je to hodně ve středu města, takže ono to k tomu tak jako svádí. No a máme tady 3 minuty, od teďka 2 minuty, no to fakt není moc teda. To opravdu není žádná sláva. Tak, tady máme 80, no tak to ještě trošku rozjedem. Předvěst pro 60, ale ona je ta 60 docela daleko, takže to je zatím v klidu. Ale zase nějak extra to hrotit nebudeme. No a tady toto už jsou vjezdy na Střed. Tak a tady bude před mostkem ta 60, nemám odhad, jak dlouhý je ten oblouk. Tak to radši vezmeme trošku dřív, ať to nepřekračujem. Ukáž. No, to nakonec ten ohrad nebyl zas tak špatný. Já jsem se bál, že to bude zbytečně brzo, ale ono to nebylo zbytečně brzo. A ono je to ještě kus před mostem. Tak to je v pohodě. Ještě to budeme držet na těch 60. Do stanice jako takové je to pořád docela daleko. Tak, tady po levé straně, tady je takový krásný panoramatický výhled na vysoký Pece. Ten teda tady úplně vidět není, ale fakt je to tady pěkný, když se podíváte tímhle směrem. I když jo, něco tam je, ale samozřejmě není to tak hezký jako ve skutečnosti. Tady to je zrovna takové industriální panorama, co mám docela rád. Ačkoliv teda mám radši přírodu než tohle, tak
to si myslím, že zrovna tady je mi to prostě poměrně sympatický. Už mám nějak vymluvený hlas takhle na večer, každopádně už bychom možná mohli brzdit vzhledem k tomu, že už přijíždíme k nástupišti. Tady nevím přesně, jak se zastavuje. Rychlíky, který tady končí, zastavujou hodně na téhle straně, jakoby zpátky z našeho pohledu, vzhledem k tomu, že aby byly volný tady ty přechody, co vidíte po levé straně, lépe řečeno vy to vidíte někde, no to je jedno. To se těžko odhaduje z té kamery, ale jinak normálně se zastavuje nějak takhle prostě. Když s tak krátkou soupravou, nevím. Tak. No teď to třeba byla hezká peřinka. Teď se mi to povedlo úplně krásně, když ono to nejde úplně tak snadno odhadnout. Tak tam toho nápisu hladké životice si nevšímejte. Zkrátka, když bychom tady jeli rychlíkem od Olomouce, tak ten zastavuje až tady za tím přechodem, až tady v tom prostoru. Nebo jenom za tím prvním, a myslím, že možná i za tím druhým. Nevím, já si vůbec hlavně neuvědomuji, jsou ty přechody dva, ale možná jo. Každopádně my už jsme měli být 20 vteřin pryč, jo? No tož to na to, že jsme se nijak neflákali, tak tady je toho času fakt málo. Tak, zavíráme dveře. Povolujeme přídavnou a vyrážíme. No a naší příští a asi tak půl kilometru vzdálenou zastávkou je Ostrava Stodolní. Tady Nová Karolína po pravé straně a hned za ní zase zastávka. Tak do konce perónu to psalo 800 metrů, než jsme se rozjeli, no to znamená od kraje ke kraji perónu bych řekl tak těch 500 metrů možná. Jak tady máme 60, ale to nás asi nebude trápit, tak vysokou rychlost stejně nestihneme vyvinout. Vidím to tak na těch pade a ono to nemá smysl víc rozjíždět, protože zase když jedete moc rychle, tak pak zase musíte dlouho brzdit a už jsme stejně u perónu. A navíc, když nad tím tak přemýšlím, tak tady stejně chceme zastavit na téhle straně a ne zajet až někam do háje, vzhledem k tomu, jak je to tady situovaný. Tak bychom to stejně měli radši víc přibrzdit. Teď jsme se potkávali s Regiojetem a nestihli jsme na něj mávnout, to nevadí. Jinak tady to jsem schválně dal tak, ať je to trošku zajímavější. Ta 10.05 má je dřív, tu jsme měli potkávat někde v Kunčicích, možná ani to ne. Ale od Prahy prostě chytil trošku sekeru, aby nebylo nic divného. Tak jsme se potkali s ním až tady. A ne, tak jsem to nepřetáhl za zlo tolik, jak jsem si myslel, to je v pohodě. Takhle je to úplně ideální, zase ať tam zbytečně lidi nevystupují rovnou do toho podchodu. Takhle si myslím, že je to úplně nejlepší. Tak a jak jsme na tom časově? Časově budeme mít nějakých 6 vteřin zpoždění na odjezdu, což si myslím, že je docela dobrý. Takže právě teď píská vlakoš, počkám, až to zasne. Povolujeme přídavnou a naposledy dneska za to berem. A za chvíli dojedeme do Ostravy, hlavního nádraží, kam máme dorazit 13.34. Tak, tady se to chvilku dá rozjíždět, ale fakt jenom chvilku. A pak už tam stejně budeme mít 40. Tak, tady nám to pojede možná na maličko méně snímku, protože je tady toho dost, ale fakt jenom chvilku a fakt jenom maličko, protože jinak je to tady udělaný fakt dost dobře a i přesto, že je tady hodně krajiny a hodně takových podobných věcí, tak to tady jede úplně krásně, plynule, takže no, možná dobře na 20 snímků. Tady mi to teď hodilo nějakou hlášku AVGčko, doufám, že to není vidět, že to skočilo přes tu hru, ale já myslím, že Fred by to brát neměl, takže to zavřem, teď se to jenom trošku laglo, dobrý. Tak, tady už máme předvěst pro 40 a v půlce tady těch kolejí zhruba někde je stahovačka, což nás ale zas tak moc netrápí. Lépe řečeno nás to nemusí trápit vůbec. Necháme to jet výběhem, v klidu, času máme dost. A pak si to trošku přiškrábneme na těch 40, kterých máme jak na návěstidle, tak samozřejmě je tam traťová 40, no a tady ta zmíněná stahovačka. Ukáže to v půlce té koleje, možná je to, není to v půlce koleje, je to blíž tady tomu z hlaví směrem na hlavní, ale to je asi docela jedno. Zkrátka, tady je stahovačka. Tak 40 a výstraha, dobrá, to je poměrně pochopitelný. A dojíždíme do naší cílové stanice. Máme do příjezdu nějaký 2 minuty, což je úplně akorát. Ještě tam budeme trošku s náskokem. Tak jinak, co se děje tady s tou soupravou? Ta souprava po příjezdu na hlavní nádraží
Vlastně motor objede ten přívěsný vůz a někdy po nějakých 20 minutách, půl hodině, nevím přesně v kolik to jezdí, to jede soupravák na střed, no a potom na středu to čeká na rychlík od Opavy, od Olomouce, a pak to jede takhle posílený v pětivozové soupravě do Opavy a z Opavy to pak dělá osobák do Krnova, který mimochodem, jestli si to pamatujete, jsme už společně v MSTS jeli. Tehdy to bylo myslím jako 34,70, nedal bych ruku do ohně za to, že to pořád jezdí pod stejným číslem, ale tehdy jsme to jeli myslím jako 34,70. Tak, tady to tak nějak dáme taky k těm schodům hezky. Tak, teďka si myslím, že nám to vyjde úplně krásně, že budeme čelem u toho akorát. Tak, přitáhneme. Můžeme úplně, otevřeme dveře. Tak a vyšlo nám to hezky, mají to lidi tady krásně na eskalátory. No a tady v Ostravě, hlavním nádraží, se na to nejde nějak podívat, protože tady vždycky něco máme. Každopádně já se tady s váma pro dnešek rozloučím. Pokud se vám video líbilo, samozřejmě nezapomeňte hodit palec nahoru. Pokud se chcete na něco zeptat, tak se ptejte v komentářích. No a já se na vás budu těšit zase příště u nějakého dalšího videa. Takže pro dnešek, čau čau.